osobní sluha. Co to dělá? Nejsem si jistý. Musíme vylézt někam, víš? Tam ta větev je perfektní. Denisy? Jestli ti to nevadí, radši tě budu krýt ze zdola. Nemám moc rád výšky. Vážně? Proč jsi mi to nikdy neřekl? Neptal ses. Mám ho, určitě ho chytím. Denisy! Vydrž ještě chvíli, mám tě! Roztrhneš mě na dvě poloviny mezi různými dimenzemi! No tak, funguj ty kráme! Vrať Denise zpět! Proč Egypťané stavili ty jejich pyramidy tak vysoké? Kde tady seženu pytlík? Ta věc je na maděru. Povídej! No tak, kde je? Radši to oprav a přenes ho zpátky. A hned! Jinak! Co ode mě chceš? Nemůže mě ten portál složit alespoň jednou na zem? Odnesl jsem tě domů. Teď to oprav a vrať Denise zpět. Cože, ty máš hlad? Teď ale není čas na jídlo. No dobrá, seženu ti něco k jídlu. Kam pak s tím jdeš, synku? Podávám Ketovi snídani do postele. Mojí postele. Kup si hraje s panem Ketem na sluhu, chci si s nimi hrát taky. Je to vůbec možné? Kup s Ketem snad zakopali válečnou sekeru a neublížili si. Ty si máš ještě hodně moc co učit, Kupe. Jsi oblečený úplně špatně. Ale já si s ním nehraju. Dobrá, zahrajeme si na převlékání. Princezna Milí, tohle je vznešený princ Ket a ty jsi náš vrchní sluha. Ano, vaše lenosti. Já jsem plně, to jsem... A Kup s Ketem se konečně neperou. Nevím, jak vydržím to náhlé ticho, ale vynasnažím se... Přerušujeme pravidelné vysílání opičích tanců kvůli nejnovějším zprávám. Jeden neznámý odvážlivec před chvílí zdolal hadí jehlu uprostřed Velkého kaňonu. Ten odvážlivec jako vysoká vypadá. Denisovi? Totiž. Denisovi není ani trochu podobný. Alespoň vím, že je ještě na zemi. Jeho výsost dve voda stupců očekává princeznu Milí v hostinském salonku. Královská návštěva! Už za vámi běžím, pane vévodo. Nečekala jsem, že ti ta hra tak skvěle půjde. Teď si to pěkně vypiješ, Kete. Ne! Co kdybych ti znovu vyčistil tvůj záchod? Princi! Hele, prima! Vždycky jsem chtěl do Austrálie. Ani jsem neviděl koalu! Ty jsi mi řekla, Tupče? Vévoda, Tupče!
vědců, tatínku. Jsi moje královská návštěva. No ten vévoda by mi nevadil, ale... Čerstvé zprávy z Havaje. Neopatrný mladý turista zabloudil až ke kráteru sopky. Je vážně ztracen. To snad není možné. Nebo je? Je! Teď je moje hodina sponíky. Statečný mladý muž se právě chystá sjet Niagarské vodopády bez sodu. Zlato nevypadá jako Dennis? Neblázni, tatínku! Dennis by se ve vodopádech bez kupa bál! Točím se, točím a točím, nikdo z vás neví, kde pak asi skončím! Škoda, že tu není Dennis, ten by měl plán. Plán? To je ono? Zkusil by najít výkresy toho přístroje. Páni, takže jsem si odeslal všechny granuly s rybí příchutí. Prasklo to, smůla, Kete! Velmi by mě zajímalo, co tě čeká, až tvůj šéf zjistí, že jsi všechny tyhle rybí dobrůdky nechával jenom pro sebe. Stačí mi zmáčknout tohle tlačítko a oba se to hned dozvíme. Tak to oprav! A hned! Cože? Potřebovalo to akorát novou baterii? Denisy, jsi tam někde? Ta věc je opravená! Zkus se chytit! To je svěží vzdoušek, chladno a čerstvé povětří. To se ti povedlo, Kete! Dostaň nás domů, jinak tu zmrzneš s náma! Denisy, jestli tu nechceš umřít, musíš se pozor! Koukej mi to dát! Sníh fakt není moc praktický suvenýr. Musíš ho využít, než roztaje. Sice je to jenom kýč, ale i přesto má svoji cenu. Vítej zpět, Denisy. Jak ti je? Když se mi už netočila hlava, bylo to fajn. A už se nebojím výšek. V pohodě. Jo. A z Londýna mám pro tebe suvenír. Díky. Tatí! Kup přejel pana Keta několika velkými nákladáky. Ne. Nepřejel, spadli přímo z nebe. Tyhle druhy ano, ale Ket je bohužel nechytil. Bylo mi jasné, že klitamír je jenom dočasný.
Není tohle z... Ne, ne, to přece není možné. Neměl bych koukat na zprávy. Že mě nevidíš. A stalo se to už před mnoha dlouhými a dlouhými dávnými časy. 250 slov? Tenhle domácí úkol nedostaneš, Kete! Ne! Ne! Mimozemská kočka mojí sestry mi úkol roztrhala! Už zase! No jasně, prcko. Haló? Povídejte, cože tvrdil? Jistě, za chvíli tam přijedu. Dnes je to už po desáté, co použil tuto absurdní výmluvu. Goop je hodný kluk, slečno Brenigenová, jen má velice bujnou představivost. Oh, pane Bertenbergere, v podobných situacích je často na vině rodič, který neposkytuje dítěti dost zdravý vzor a pak... Páníčka, to je muzikmajstr 42. V dokonalém stavu, slečno Brenigenová. To je krása. Oh, skutečně? Pro mé žáky pochází přehrávač z éry dinosaurů. Tohle chrčení vám žádný MP3 přehrávač nenabídne. Mám na doživotí Zaracha? Tati? Ahoj, synku. Myslel jsem, že mě na týden zavře. O čem se ale mohli bavit tak dlouho? Tohle ti oplatím. Aha! No? Přísahal bych, že jsem ho slyšel. Ja, kde se schováváš? Ahoj, Goope. Ja? Fiono, co děláš? Hlídám Bročouna, prateta Mansonová jede na sjezd zahradních trpaslíků. Fiono! Ty od něj pryč, můžeš chytit nějakou ošklivou neplechu! Hele, nepřijdeš na večeři? Jasně, dorazím hned, jak ta stará ježibaba zmizí. Kete! Kde se schováváš? Jenom utíkej! Aha, vypadám jako milína panenka! Božínku! Nechtěl by si nový účes zkoušet někdy jindy, synku? Pozval jsem slečnu Brenigenovou a... Učitelku, domů! Přijde k nám proto, abychom dokončili odpolední rodičovský pohovor. Ale já pozval dneska na večeři Fionu! Pro obě určitě nebudeme mít dost jídla. Musíš jí zavolat, že to rušíš, já? To je nesmysl, bude dost jídla pro všechny. A měl bych se také jít upravit. Ne? Jupi, budeme si hrát na Kete, kde se zase schováváš? To snad ne. Jsi neviditelný! Jej! Kupovi vadí jeho učitelka víc, než jsem čekal. Já to uklidím! Nechci, aby tě paní učitelka nechala po škole! Dobrý den, máte ráda zapékaná játra? To musel být liják.
páni. Přeji dobrý večer, slečno. Je, máš pravdu, tatínku, opravdu voní po růží. Milý, říkal jsem ti, že je to velmi důvěrné. A co je to důvěrné? To bude náš druhý host. Ty hnusná, zatracená, odporná! Ahoj, Coope. Fiona, slečno, Brenninginová. Velice rád vás zase vidím. No, už jsme tu všichni. Můžeme se posadit ke klidné večeři. Přisunu vám židli. Jste pravý gentleman? Coope, co se to s tebou děje? Dělá to Cat. On je! Ještě nemám talíř, abys mi mohl nalít. Já obsloužím všechny sám. Posaď se a přestaň konečně zlobit. Takže, co se děje s Catem? To jsem opravdu nebyl já, ale... Možná bys měl jíst méně vlákniny. Coope jako tatínek, když se přejí smradlavého sýra. To se nehodí, princezno. Ručoune, pojď honem zpátky. Coope, běž nahoru a vykoupej se a nevracej se, dokud se nenaučíš chovat. Dá, strašlivě moc mě to mrzí. No, to mě také, ale chutná to výtečně. Zákusek pro boha. Teď voníte po růžích a navíc ještě po játrech a brokolici. Ručoune, kde pak jsi? Proč nemůžu mít jeden jediný normální den? Není Bručoun tady uvnitř? Neviděl jsem ho, dáš si také trochu fazolového pudinku? Už ho slyším. Tak to je vynikající. Máte naprostou pravdu. K noze, chlapče. Dobrutka. Fiona. Coope. Neboj se, nezbláznila ses. Cat má roztok neviditelnosti. Honem, uvaž mu něco kolem krku. Podej mi ručník. To nemůžu. Nebudu běhat po domě nahý. Vždyť jsi neviditelný. Stejně bych se určitě cítil trapně. Tu máš. Co pak se děje? Slečno Brenninginová, tatínka by zajímalo, jestli pak máte přítele. Podívej se na to. Dej si pozor, Fiono. Určitě tu někde je a nikdo nemůže vědět, co má zase za lubem. Pozor. Děkuju. Není za co. Jen sem pojď, Cate. To nic, Bručoune. Nic se mi nestalo. Pozor! Díky. Nemáš za co. Akorát mi padne. Díky, Cate. Pozor, Coope! Moc hodný pejsek. Našla jsem ten roztok. Jen ujížděj, Cate, jde ti to dobře. Hele, Cate! Roztok! Snad. Páni, tou kůhnou snad projel traktor. Už raději půjdu domů. Už tak brzy? Fiono! Tady jsem. Neboj se, ten roztok za chvíli vyprchá. Fiono, už jsem doma! Ale do té doby, jak to vysvětlím tetičce? O něčem bych věděl. Všechno vám vysvětlím, to... Tohle se asi vysvětlit nedá. Ale můžu se alespoň omluvit, velice lituji. Není třeba, jsem učitelka, mě nic nepřekvapí. Jen mě trochu rozbolela hlava. Víte, ani jsme si nestihli promluvit o Coopovi. To máte pravdu. No, mohli bychom se sejít ještě jednou, ale raději v restauraci. Bu-
Budu se těšit. Vracíme se z procházky. Zase tě obtěžoval ten nenapravitelný delikvent Bertenberg. V jednom tě můžu ujistit, tetičko. Velmi dlouho jsem ho už neviděla. Na českém znění spolupracovali Michal Holán, Petr Neskusil, Libor Terš, Jan Maxián, Radovan Vaculík, Alice Tavková, Klára Kuková, Daniela Bartáková, Jan Zenáhlík, Pavla Dvořáková, Michael Drobný, Alena Kiralová a Daniel Walter. České znění vyrobila DV Agentura v roce 2011.